Ahoj, dneska jsem si vyrazil na malý výlet na vrchol Žďár, který se tyčí nad plzeňskou dálnicí kousek od Rokycan. Je to takový pěkný místo, kde jsem spoustu let nebyl. A teď jsem měl náhodou cestu okolo, tak jsem si říkal, proč se tady nezastavit. Každopádně mám svou pár věcí na test a jedna z nich je tady helma Giro Chronicle MIPS, kterou vozím už dobře půl roku. Jeden z klasických prvků moderních All Mountain přilep je štítek, který musí být prostě dost dlouhej dneska, velký, široký. Takže když člověk jede a nechal by se úplně dolů, tak přes něj moc neuvidí. Naštěstí je polohovatelný, má de facto tři takový indexované polohy. Tato úplně horní je dělaná na to, aby se vám sem vešly velký motokrosový brejle, když na to přijde. Ta střední je taková nejpoužitelnější. Když je štítek dole, tak se to dá akorát tak fotit do katalogu, protože hejbe se docela stěžka, což je vlastně dobře, že nepadá. Když člověk nechce využít úplně jednu z těch tří poloh, to třeba tady pro mě ideální něco mezi tou nejnižší a prostřední, tak když se s tím člověk trošku pohraje, tak se dá nastavit nějaký rozumná mezipoloha, aby to netrčelo do nebe, ale zároveň, aby mi to nebránilo ve výhledu. Upínání, celkem klasický Giro Rocklock 5, páté generace, kolečko, stáhnu, povolím. Polohy jsou hodně jemňoučký, kolečko jde lehce, krásně se s ním pracuje. Taky celkem tradiční věc, možnost polohovat zadní část, zvednout, jedna, dva, tři polohy. Žádný složitý tahání, trhání, tady to hezky cvaká, člověk to může nastavit přesně jak potřebuje, mě to nejvíc sedí, když je to úplně utopený. Další věc. Dneska poměrně nutná záležitost, minimálně u značky Giro, už povolu to bereme jako standard, vložka MIPS, což je tadyhle ten skelet, ta skořepina průhledná vevnitř, nějakého polikarbonátu nebo něčeho takového, která je na takových žlutých pružných čepech. A celý se to takhle může nezávisle hejbat. Aby když člověk spadne, protože většinou nepadáme na tvrdo, takhle rovně, jenom bum, prásk. To by tam žádný věc být nemusel. Ale problém je, že když člověk spadne trošku pod úhlem, tak ta hlava se v tom povotočí a když tam má ten MIPS, tak se pohne MIPS, pohne se helma, něco zpracuje váš mozek, který je na volno, v hlavě ve vodní lázni leží. Takže tohle by mělo přidat pár procent k dobru pro vaše zdraví a stlumit případný otřes mozku a takový nepříjemnosti. Zajímavý na této helmě poměrně dost velká plocha výstelek, které jsou z materiálu Coolmax. Tady se to taky liší oproti Montaru, který má trošku jiný materiál těch výstelek. Každopádně celkem překvapivý, že jich je opravdu hodně, takže na jednu stranu to dost hezky sedí. Na druhou stranu vlastně ta kontaktní plocha hlavy s helmou je poměrně velká a helma sama o sobě je hodně plná a je fakt, musíme si to přiznat na rovinu, hlava se v ní potí. Není to jako prostě klasický cross country helmy, které jsou úplně celý provrtaný a ten vítr fouká skrz to jedna báseň. Tohle samozřejmě taky je větrá poměrně slušně, ale člověk se musí hejbat, no jak prostě není tam ten nápor vzduchu konstantní, tak ta helma je uzavřená, to teplo se tam tvoří. Já se normálně tolik nepotím, nebo rozhodně ne tolik na hlavě, ale s touhle helmou, když jsou nějaký další výjezdy, nebo když je horko, nebo dusno, dneska teda zrovna vedro není, ale jsem zase, střídají se teploty, sluníčko a tak, přeháňky, mraky, takže jsem spíš víc oblečený, spíš víc než míň a potím se docela dost.
a už cítím, jak se ta hlava trošku vpaří v tom ve výjezdech, ale taky je lepší občas zastavit trošku vyvětrat hlavu. U jiných helem se mi to vlastně zatím nestávalo. Tady se mi čas od času stane, že ty výstelky, jak už jsou půl roku nepraný, to musím napravit, tak se poměrně rychle nacucají potem. A když člověk trošku to zmáčka nebo když se rozjede, tak občas mi tečou čůrky potu po obličeji, pod brejlema. Prostě když je vedro a když se člověk hodně potí, tak nejjednodušší je vzít helmu, odložit na chvíli brejle, zmáčknout, pot vykape, vyždímat takhle ty výstelky a je dál. No. Zase je to pevná, tuhá helma. Člověk má pocit, že je víc ochráněný než nějakou lehkou skořepinu. Hmotnost tady udávaná 337 gramů. Dneska ráno jsem to vážil. Moje váha ukazuje nějakých 350 se štítkem takhle v kompletním stavu, což mi přijde pořád velice slušný na takovouhle bytelnou helmu. Tvar tyhletý helmy, vnitřní tvar, oproti jiným starším Girům, který vždycky spíš seděli lidem, co mají placatější hlavu. A lidem, jako jsem já, hlavou spíš kulatou, já mám takovou hodně spláclou šišatou, tak já jsem měl s Girem vždycky problém. U Montara jsem si třeba musel vzít velikost L, abych to nějak vůbec dal. Tadyhle ta je mnohem víc tvarovaná do kulata, přitom by ale se měla být schopná stáhnout i na tu protáhlejší lebku. Každopádně na moji kulatou hlavu sedne velice dobře. Respektive u mě, já ji musím trošku jít zamáčknout, stáhnout, chvilku jí tam porovnat a ty výstelky si nějak obepnout tu hlavu postupně. A vždycky si na sebe musíme chviličku zvykat. Není to úplně jako, že ji po týdnu vyndám z komory, strčím na hlavu a hnedka jedu. Je takový zvykání si jeden na druhýho. Ale stačí chvilka a je krásně prostě usazená. Coak stáhnout, kolečko prostě jednoduše, lehounce. Ty poly jsou fakt jako přesný, to je příjemný tohle stahování, kolečko se dobře hledá, není tam schovaný, není utopený. Jo, jestli to tam je trošku vidět. Stažení jako takový pevný, oproti jiným helmám s Mipsem, co jsem zatím jezdil, tak se mi líbí, že tahle drží poměrně pevně. Jo. Jsou helmy bez Mipsu, které opravdu jako skoro nehnou na hlavě, ale třeba se to Montaro L-kový asi, že bylo větší a trošku tam jinak byla udělaná ta skořepina Mips, tak sedělo hezky a nějak jsem měl pocit, že obzvlášť ten Mips s tím Mipsem, že to hodně to tak jako plave na té hlavě. A nebo to vždycky přijde. A pak jsem měl takovou tendenci pořád utahovat nebo ve sjezdech, abych jako opravdu měl tu helmu jistě. A nebo to úplně ono. Tady s chroniklem nic takového. Utáhnu si ji tak nějak akorát, aby mi seděla. Nějaká vůle tam je, nějaký pohyb tam je, ale opravdu nic nepříjemného, nic, co by člověka mělo odradit, co by mu mělo vadit. Stahovací popruhy jsou takový poměrně jednoduchý. Textilní pásky, tadyhle ta přeska pod uchem, vlastně není žádná zacvakávací, jenom čistě posouvací, krásně se to napolohuje. Přeska pod bradou, úplně klasická zacvakávací. Co se mi líbí, tak pásky tadyhle nejsou kilometr dlouhý jak někde, že člověk musí na 4x vohnout a zamotat. Když to stáhnu hodně napevno, tak netrčej nikam do vesmíru. No nic, začíná pršet, beru helmu, uklízím věci a jedu. Zbytek si přečtete na webu. Čau. Tánu zacvaknu, beru brýle. Trochu přírody. Batůžek. Camelback Mule Lowrider. Taky se dočkáte testu a jde se.